My jsme přednášku nazvali Historie antisemitismu a jeho současné podoby. A vlastně možná hned na úvod bychom si mohli říct, co je to ten antisemitismus. Předpokládám, že všichni nebo většina z vás to ví, ale bylo by dobré si to představit, abychom si ty terminologické pojmy vyjasnili na začátku. Antisemitismus má nějakou přesně danou mezinárodní definici. Já bych se možná na začátek krátce podíval do historie. Nechci dlouho povídat, přednášet o historii antisemitismu. Nicméně myslím si, že je důležité zmínit, že vlastně Židé se dostali do širšího světa zhruba před 2000 lety, v době, kdy vlastně Římská říše si vojensky podrobila a následně zcela zničila vlastně židovský stát a židovské osídlení v místech dnešního Izraele. Vlastně ten vrchol těch římsko-židovských válek před zhruba 2000 lety bylo právě zničení Jeruzaléma, zničení jeruzalémského chrámu. To je to místo, které v Jeruzalémě, když přijedete na návštěvu do Jeruzaléma, tak ve Starém městě můžete jít takzvané západní zdi, nebo někdy se říká zdi nářků. A to je vlastně obvodová zeď toho chrámového okrsku, toho chrámu, který vlastně byl zničen během těch římsko-židovských válek. A to je takový symbol vlastně toho konce židovské státnosti v Izraeli a následného vyhnání židů vlastně do celého světa, nejdřív teda do nejbližších oblastí, do Evropy a postupného šíření. Už v té době samozřejmě byla nějaká představa antisemitismu, ale po většinu doby ten antisemitismus, který zažívali Židé v naší oblasti, byl antisemitismus, řekněme, teologický nebo náboženský, vycházející vlastně z kritiky od křesťanské církve vůči židovství, a to trvalo mnoho staletí. Je potřeba zmínit, že ten, řekněme, náboženský antisemitismus měl velmi různé podoby. Vlastně na té oficiální, řekl bych, teologické rovině církve to bylo něco velice jiného než na mnoha vlastně, řekněme, třeba menších oblastech, kde různí místní představitelé vlastně křesťanství se chovali často mnohem víc antisemitsky, vycházeli, vytvářeli různé stereotypy, které třeba i křesťanská církev na té oficiální úrovni pak odmítala jako neplatné. Klasicky se dá zmínit vlastně ta pověra rituální vraždy, že Židé mají vraždit křesťanské děti, aby používali jejich krev pro rituální účely, otravování studní, že Židé se mají z nějakých jako náboženských důvodů trávit své křesťanské sousedy. To byly takové jako různé pověry, které byly spíš místně rozmíchávané a byly ale velice nebezpečné samozřejmě. Často vedly k různým pogromům, napadáním Židů a tak dále. Ale je třeba taky říct, že tenhle ten náboženský antisemitismus měl východisko i z pohledu těch náboženských antisemitů, a to sice Židé mohli konvertovat na křesťanství. To znamená, bylo z toho nějaký, vlastně i z pohledu těch lidí, kteří prosazovali tu nesnášenlivost, ty Židé z toho měli nějaký únik, a to se potom změnilo k horšímu teda, ještě vlastně s nástupem různých národních, nacionálních, nacionalistických hnutí, kdy vlastně ten antisemitismus se změnil v kritiku rasy. Že židovská rasa a ta pohledem těch rasových antisemitů je prostě nekompatibilní
s arijskou rasou nebo s nějakou jinou rasou. A tam vlastně není žádné jako smírné, ani pohledem těch antisemitů tam pak jako není žádný únik, žádné smírné řešení. Vlastně jediná možnost je totální vyhlazení židů. A židé můžou dělat, co chtějí, můžou se chovat, jak chtějí, můžou se snažit asimilovat, schovat, nechovat se jako židé, dokonce třeba být přesvědčeni, že židé nejsou, ale jestliže jsou rasově definováni tady tím rasovým antisemitismem jako židé, tak tomu není úniku. A to je ten holokaust, který jste zmínil a který je součástí toho našeho dnešního setkání, toho připomínání té debaty taky. No a vlastně po druhé světové válce, po holokaustu se ten antisemitismus stal takovým slovem, který slušný člověk nepoužívá, má to nálepku, řekl bych, málo kdo se hrdě hlásí k tomu, že je antisemita. Myslím si, že stejně tak jako v současné společnosti málo kdo hrdě tvrdí, že je rasista nebo xenofob, tak málo kdo se hrdě hlásí k tomu, že je antisemita, což je samozřejmě dobře. Ale vlastně po druhé světové válce, zvlášť vlastně v té komunistické Evropě, vznikla taková nová myšlenka a často ten antisemitismus se začal schovávat za antisionismus. Kritika státu Izrael a vlastně veškerých činností, které státu Izrael vedou k založení, podpoře a tak dále, s tím, že je legitimní samozřejmě kritizovat stát Izrael za nějakého činnosti a tak dále, ale má to určitou hranici, kdy ta kritika se přelomí do vlastně ne legitimní kritiky, ale zase prostě nějaké, řekl bych, vyhraněné zaujatosti až nenávisti vůči židům. A když bych dal konkrétní příklad, kde je překročená ta hranice toho, kdy je legitimní kritizovat stát Izrael a kdy už se z antisionismu stává antisemitismus, je například několik, vlastně asi dva měsíce stará událost, která se stala v Brně, kdy neznámý pachatel, sice natočený na kameru, ale důsledně zamaskovaný a nevypátraný, nasprejoval vlastně na zeď židovského hřbitova v Brně. Izrael je teroristický stát. To je samozřejmě věc, kterou si třeba ten člověk může myslet, ale to, že jde k židovskému objektu, židovskému hřbitovu, kde jsou pohřbeni generace brněnských a moravských židů, a napíše Izrael teroristický stát, tam si myslím, že jednoznačně je překročená ta hranice, kdy se z antisionismu stává antisemitismus. A bohužel z našeho pohledu jako obce a židovského společenství ta hranice se překračuje čím dál tím dál. A vlastně ty události, které se staly 7. října v Izraeli, kdy k tomu možná se dostane v nějakém detailnějším popisu, co se tam vlastně stalo, tak vlastně najednou jakoby odšpuntovali, se nám zdá, takovou vlnu až nenávistných projevů. Já bych se možná ještě vrátil kousek do minulosti. Vy jste mluvil o tom, že se ten náboženský antisemitismus přeměňuje do rasového antisemitismu. To se bavíme o 19. století? Ano, to je 19. století a vlastně i vlastně ta proměna Evropy z společenství, řekl bych, převážně křesťanského a ty ideje, které vlastně rezonovaly a které dávaly dynamiku Evropě, si dovolím říct, že do francouzské revoluce konec 18. století byly především vlastně myšlenky křesťanství,
A 19. století je potom vlastně nástup národního státu a s tím spojeného právě uvažování o národnosti, rase a takové příslušnosti, ke kterému národu patří. A tam se mění právě i ten antisemitismus z toho náboženského do toho rasového. Teď mám připravenou jednu takovou možná osobní otázku. A to je, jestli máte osobní zkušenost s antisemitismem. Vy jste teď mluvil o tom nápisu na zdi židovského hřbitova. Já možná ještě tady zmíním, nedávno jsem četl rozhovor, byl to muž, který se narodil v Československu, v 60. letech odešel do Izraele, ale vyrůstal zde v Československu, konkrétně v Praze, právě v době nastupující komunistické totality, a vzpomínal na to, že přestože bylo několik let po válce, všichni věděli, co to byl holokaust, všichni věděli, jaké hrůzy se na Židech páchaly, tak zažíval denně ve školách ten antisemitismus, že opravdu byl nazýván, teď se omlouvám za termín, špinavým Židem a podobně, a to prostě v 50. letech 20. století. A tedy potom, jak jsem říkal, odešel do Izraele a vzpomínal na to, že když byla sametová revoluce v roce 1989, tak mu strašně dlouho trvalo, než Československu odpustil, že pořád ho měl za ten antisemitský stát. A dnes, že to je podle něho tak, že Česká republika je nejméně antisemitský stát v Evropě, případně i v rámci světového kontextu. Tak to jenom vlastně jsem tady ten příběh zmínil a vlastně zeptal bych se vás, jestli si to myslíte taky, a i když ten příběh teda z Brna teď nedávný nás o tom úplně nepřesvědčuje. Já myslím, že já bych souhlasil s tím, že česká společnost je velmi na tom dobře, co se týká antisemitismu, že tady nepozoruji nějaké tendence ohromné, a vlastně ty osobní zkušenosti s nějakým jako antisemitismem, tak jsou většinově rázu toho, že lidé používají takové jako různé stereotypy, typu jako, no vy Židé, vy jste na ty peníze a jste chamtiví, a člověk někdy nestačí zírat, že vlastně člověka, kterého vůbec třeba osobně nezná, tak jako je vůbec schopný jako vynést takový nějaký jako ohodnotí prostě na základě nějakého svého jako stereotypní představy. Někdy jako lidé říkají věci, které vlastně, když člověk je v tom trošku poučený, tak jsou vlastně nepřijatelné. Říkají, no ty jsi Žid, myslím, že to jako nadávku třeba. Vůbec vlastně si pod tím možná nic jako nepředstaví. Takže myslím si, že na úrovni takového nějakého jako trošku stereotypu, to jako spousta lidí zažívá, ale na úrovni konání, chování a racionálního uvažování ta míra antisemitismu v české společnosti je poměrně nízká. Nicméně je to jako poměrně nízká. Myslím si, že pořád jako není ten úplně jako ideální stav. Samozřejmě tady máte pravicovou nebo ultrapravicovou scénu, kde vlastně antisemitismus je taková spojovací linka. Slyšíme to na fotbalových zápasech nebo takové různé pokřiky. Pamatuji si třeba nevím, před 20 lety, když člověk šel na fotbal, tak jako takový jako výkřiky, jako třeba Židi do plynu nebo něco takového, se tu a tam někde ozvali. Nevím, jestli lidi si uvědomují, předpokládám, že se to neuvědomují, co říkají, taky se na různých demonstracích třeba proti Romům křičí cikáni do plynu. Vůbec jako nechápu, jestli se lidi uvědomují,
jako dosah toho, co jako vypustí z pusy, že jako volají po jako masové vraždě dětí, starců, žen, mužů, že to je něco jako strašlivě hrozného. Takže jako myslím si, že ty projevy některé jsou. Dám další příklad, vlastně to je ta jako ultrapravicová scéna, ale můžu dát ještě jiný příklad taky z té jako levé strany a myslím si, že ten levicový antisemitismus dneska tady právě přerostl z té legitimní kritiky Izraele do vlastně praktického antisemitismu. Dám příklad, na brněnské obci si před asi nevím, 4 lety chtěla uspořádat setkání organizace sionistických žen, mezinárodní organizace sionistických žen. Oni měli setkání v Brně a k tomu setkání si chtěli objednat veganský dort, protože to tak nějak nejvíc, řekl bych, konvenuje těm pravidlům košer stravování. A obrátili se na kavárnu Tři ocásci, což je taková ústředna, řekl bych, levicových liberálů, anarchistů a podobně smýšlejících lidí v Brně, s tím, že by tedy chtěli si objednat veganský dort. A z kavárny Tři ocásci přišla odpověď, že jim upečou dort, pokud ta organizace veřejně prohlásí, že nesouhlasí se politikou státu Izrael. Já nevím, jestli to je jako přijde mně jenom šokující záležitost. Když si představíte, že byste přišli do cukrárny a tam by vám dali, tam by vám řekli, že vám upečou dort, pouze pokud se oficiálně napíšete prohlášení, že nesouhlasíte s politikou České republiky. Jinak, že vám ten dort neupečou. To je absurdní. To je jako naprosto... A bylo by to ještě třeba v zahraničí, že byste třeba byli byste třeba, žili byste jako v Kanadě, třeba v třetí generaci emigrantů do Kanady, a mi řekli, jo, vy máte něco společného, vlastně vaše rodina přišla z Česka, my vám neupečeme dort, dokud nedáte písemné prohlášení, že nesouhlasíte s politikou České republiky. Takže souhlasím s tím, nechci znít příliš pesimisticky a negativně, souhlasím s tím, že ta úroveň antisemitismu v České republice je nízká, ale není to tak, že vůbec není. Rozumím. Já bych teď už tady opustil blok antisemitismu a přešel bych, protože jestliže máme se bavit o té aktuální fázi izraelsko-palestinského konfliktu, tak musíme jít do historie. To znamená, já bych se vás zeptal, jestli byste mohli přiblížit, vlastně kdy vznikl moderní stát Izrael, protože on má ještě vlastně starověkou předchůdce, pokud tak můžu říct. Takže kdy vznikl, proč vznikl tam, kde vznikl. A možná, jestli to ještě můžu doplnit, protože několikrát tady zaznělo slovo sionismus, tak ono to je taky trošku terminus technicus, který se v nějaké době objevil, tak jestli můžete možná hned jako, vlastně jako první otázku tady, jestli můžu položit první otázku tady, co je to ten sionismus a kdo to byl Theodor Herzl? Tak ve zkratce zase je to samozřejmě rozsáhlé téma, které tu dlouhá historie vlastně několika tisíců let. Velmi ve zkratce před 2000 lety Židé byli vojensky poraženi Římskou říší, rozprášeni postupně do celého světa. Nicméně židovská přítomnost nikdy zcela neustala. Nebyla žádná historická, nebylo žádné historické období, kdyby Židé zcela nebyli v tom, co je dnešní Izrael. Zároveň Židé po celých ty 2000 let nebyl jediný den těch 2000 let, kdyby Židé neříkali,
že Izrael je židovská domovina a že se do toho Izraele vrátí. Jsem zrovna včera potkal někoho v Praze, bavili jsme se o příběhu jednoho z vrchních rabínů Prahy, rabína Davida Oppenheima, který předtím byl vlastně moravským zemským rabínem na vlastně konci 17. století. A on odcestoval do Izraele a byl zvolen knížetem země izraelské, vlastně zástupcem, vlastně Izrael, ty Židé, kteří se nacházeli v dnešním Izraeli, tak ho zvolili vlastně takovým jako představeným evropských Židů vůči osídlení v Izraeli. Předtím jiný vrchní rabín Prahy, rabí Ješa Horovic, odešel do Izraele na roce 1625 a je pohřbený v Tiberiadu, nevím, jak jsou český, u Kinereckého jezera. Takže to spojení jako vždycky bylo jak v té faktické přítomnosti židovské, tak vlastně v tom, že Židé doslova nebyl jediný den, protože ta připomínka Jeruzaléma a Izraele je součástí židovských modliteb. Židé se modlí každý den a každý den po posledních 2000 let říkali, Jeruzalém je to místo, to je svaté město, do kterého se vrátíme, a pokoušeli se o to mnohokrát v historii. Vznik státu Izrael je datován roku 1948, je to na základě rozhodnutí vlastně dnešního OSN, tenkrát se myslím jmenovalo Společenství národů, a je to na základě tedy nějakého vývoje. Vlastně v průběhu 19. století, tak jak jsme to zmínili, tak začal ten nárůst těch národních nacionalistických hnutí, tak jako bylo české obrození, obrozenci budovali český národ, německý nacionalismus a nacionalismus všech ostatních evropských národů. Vlastně to právo vůbec na existenci v 19. století spočívalo v tom, že jste se museli definovat jako národ. Takže ten sionismus je vlastně židovské národní hnutí, které říká, my jsme národ, máme svébytnou kulturu, vlastní jazyk, hebrejštinu, a naší zemí je právě Izrael. Je teda asi dobré zmínit, že Theodor Herzl, jakožto takový hlavní zakladatel tady toho sionismu a těch myšlenek, tak zvažoval taky jiné místa. Třeba zvažoval, že by židovský stát vznikl v Ugandě, ale nakonec se to hnutí vlastně rozhodlo tedy vrátit do té židovské domoviny, tak jak o tom Židé mluvili celé ty 2000 let. Takže vznik státu Izrael je vznik státu, který vznikl na základě dohody států a byl uznán Společenstvím národů jakožto legitimní stát. Vlastně v té předchozí době to, co je dnešní Izrael, tak bylo součástí Osmanské říše a po první světové válce se stalo takzvaným britským mandátem. Britové vlastně vzali pod svou správu celou oblast okolo Izraele, včetně Jordánska, a vlastně v rámci těch různých snah a dohod se došlo k plánu na rozdělení vlastně toho britského mandátu na židovský a arabský stát. Židé ten plán přijali a arabské země ho nepřijali. Vlastně hned po vyhlášení státu Izrael, arabské země, všechny arabské země okolní, stát Izrael napadly vojensky s cílem ho zničit a židovské obyvatelstvo zcela vyhnat, vyhladit z oblasti. Ty arabské státy, které začaly tady tu válku, tak tu válku prohrály. A židovský stát vlastně získal o trochu víc území, než bylo v tom původním plánu
toho rozdělení toho britského mandátu. Ty oblasti, které se měly stát arabským státem... Pardon, já vám to teď možná na chvilku vstoupím. Jenom to je taková poznámka pod čarou. Vlastně teď pan Klement mluví o takzvané válce, o nezávislost izraelskou. A když se teda na půdě společenství národů odhlasovalo, že vznikne stát Izrael, který předtím vlastně tam neměl jako v té moderní době nějakého předchůdce, neměl vlastně zbraně, neměl nic. A já se teda dovolím tady zmínit, že jeden ze států, který stát Izrael, nebo stát, který měl vzniknout, přestože bylo embargo na dovoz zbraní do této oblasti, tak tehdejší Československo bylo jedním ze států, který vlastně ten moderní stát Izrael vybudoval, nebo armádu, takhle vybudoval tu armádu, posílal do Izraele zbraně a i vlastně Izraelité cestovali do Československa a byli v rámci Československé armády vlastně cvičení, aby mohli ve chvíli, kdy ten stát Izrael vznikne, aby mohli se začít bránit té arabské invazi, protože vlastně ty jak zmínil pan Klement, vlastně ty arabské státy hned od začátku, kdy byl odhlasován vznik státu Izrael, deklarovali, že ho neuznají a že ho vojensky napadnou. Takže tehdy jako Československo zahrálo z mého pohledu velmi pozitivní roli při vyzbrojování Izraele. A pardon, ještě je, já tady, ona tak chvilku byla ta mapa. Jo, a tady se vlastně můžeme podívat, jak se ten stát Izrael teritoriálně rozvíjel. Vlastně tohle ten první obrázek, to je to období po válce o nezávislost až do takzvané šestidenní války v roce 1967. Je to tak, já bych jenom ještě zmínil, že vlastně ten původní plán společenství národů spočítal se vznikem dvou států, arabského státu a židovského státu. Židovský stát, jak jsem říkal, tady tu výzvu přijal v hranicích, které mu byly dány. Ty arabské země a arabské obyvatelstvo v oblasti to nepřijalo s tím, že ten Izrael ve 48. roce napadli. Izrael se ubránil a vlastně ten obrázek 1949 a 67, to je vlastně výsledek té války o nezávislost. A to, co tam vidíte, tak je asi o zhruba 10-15% větší území, než v tom původním plánu Izrael měl dostat a co vlastně jako obhájil oproti tomu původnímu plánu. Můžu ještě vás doplnit. Dnes se často určitě slyšeli v médiích, mluví o pásmu Gazy a o západním břehu Jordánu. Tak abyste si to dovedli představit, pásmo Gazy vlastně je ten takový malinký bílý ocásek tady a západní břeh Jordánu je vlastně, já jsem moc malý, vlastně ten bílej, to bílý území a po válce nezávislost Gaza byla ve správě Egypta, pokud se nepletu. Nebyla ve správě Egypta, byla součástí Egypta. A ti občané, kteří žili v pásmu Gazy, tak byli egyptští občané. A stejně tak to bylo v Jordánu, na tom západním břehu, kde to bylo součástí Jordánska. To nebylo nějaké, řekl bych, zabrané území budoucího arabského státu. Jordánsko to anektovalo a ti lidé, kteří žili na tom západním břehu, dostali jordánské občanství. Jenom jste si dokázali představit jako tu blízkost. Já možná se vás zeptám, kde jenom nepovídáme. Já se vás zeptám, jak velký je Izrael podle vás? A doplňující otázku ještě, kolik Židů je na světě? Můžete pokřikovat, hlásit se. Myslíte velký stát? Velký stát geograficky, kolik má občanů a kolik je Židů vůbec na světě? Tak dobrovolníci, ano. Řekněme tu nejširší.
řekněme tu nejširší, jasně, řekněme tu nejširší definici. Jasně, jasně. Jsou samozřejmě různé definice toho, kdo je žid. Je na to takový vtip, že letí letadlo a přijde terorista, namíří pistoli a řekne, přihlašte se, kdo je žid? A jeden se zvedne a řekne, pane, to je těžká otázka. Protože ta definice, kdo je žid, jsou různé, jsou náboženské, jsou právě to, že člověk má židovské příbuzné, kulturní definice, že jsou různé, ale řekněme v té nejširší definici toho lidi, kteří sami sebe definují nebo se považují za židy. Kolik byste tak mysleli, že je židů na světě? A třeba takhle se podívám a vás, pánové, na to, co na vás koukám, kolik byste řekli? 10 milionů, někdo jiný, nějaký jiný názor? 13? 8? 50? Ještě jedno číslo? Někdo? 27 milionů. Prosím? 27 milionů. 27? Židů je asi zhruba 15 milionů na světě. V Izraeli je 9 milionů obyvatel Izraeli. A z těch 9 milionů jsou 2 miliony arabských obyvatel, nežidovských. To znamená, v Izraeli je zhruba 7 milionů Židů a 2 miliony arabských obyvatel Izraeli. To znamená, víc než polovina Židů žije mimo stát Izrael. Víc než polovina, ano, víc než polovina Židů žije stále mimo Izrael. Další možná věc, kterou je dobrý zmínit, je, že židovský národ se do dnešní doby nezotavil z pohromy holokaustu. Do dnešní doby nepřekročilo to předválečné číslo. A když se vrátíme ale teď k tomu státu, tak ten stát je malinkatý. Vlastně to pásmo Gazy je celé menší než třeba oblast Prahy. A celý Izrael je velký asi jako Morava. Takže jenom když si to člověk jako srovná, o jaké oblasti mluvíme, o kolika lidech mluvíme, tak možná to získává trošku jiný rozměr. Ta první mapa, kterou tady vidíme, je vlastně výsledek té první války, kterou se v Izraeli se nazývá válka za nezávislost. Palestinci, myslím, nazývají tragédie nebo nějaký výraz mají pro ty události, samozřejmě, protože to prohráli a to. Ale znovu, abychom jenom ještě pochopili, když byste třeba v roce 67 nebo v 60. letech byste přijeli do Jeruzaléma, tak když si představíte, že tady ta budova, kde jsme, tak je součástí toho takzvaného západního Jeruzaléma, který se Židům podařilo ubránit v té válce za nezávislost. A ta budova na druhé straně už by byla ve východním Jeruzalémě. Mezi těmi oblastmi není žádný rozestup. To je skutečně, tady to je západní část, a to je východní část. A v té východní části Jeruzaléma, v těch letech 49 a 67, a vůbec na všech těch oblastech, které arabské země dobyly, tak nesměli žít žádní Židé. Židé o tom, že byli vyhnáni, stejně tak jako z ostatních arabských zemí. Mnoho set tisíc Židů bylo vyhnáno z zemí jako Irák, Libie, Maroko a další země, Sýrie, se stáhli vlastně do Izraele. A když si představíte to rozdělení těch dvou měst, tak z té jordánské strany se často třeba na Židy střílelo. A to není, že se střílelo někde jako daleko. Tam z toho okna by najednou na nás někdo začal střílet. Ta situace byla prostě jako velice složitá. A arabské země se chystaly napadnout Izrael vojensky, budovaly armády s pomocí Sovětského svazu a Československa, což je paradox, že Československo pomohlo Izraeli v té válce za nezávislost a následně dlouhodobě vyzbrojovalo ty arabské státy. A v tom 67. roce Izrael přistoupil preventivnímu úderu na ty armády těch arabských zemí a dobil obrovské území. Když se podíváte, tak dobil vlastně celý Sinajský poloostrov, to pásmo Gazy, západní břeh Jordánu a Golanské výšiny na Sýrii. To území, které Izrael dobil, tak Izrael
nechtěl si udržet, nechtěl ho anektovat. A myšlenka, která byla v Izraeli, byla, že se to území jednoho dne vymění za mírové smlouvy s těmi sousedy. Že se vlastně Izrael tím vítězstvím vynutí ten mír s těmi sousedy. Nicméně v roce 73 vlastně arabské země napadly Izrael znova překvapivým útokem během svátku Jom Kippur. Skoro se jim podařilo Izrael dobít, nicméně znovu prohráli. Mluvíme tady o třetí zásadní válce, mezi tím byly takové menší války. Pardon, jestli vás můžu doplnit. Ano, ta válka 67 se nazývá šestidenní a ta válka v 73. Jom Kippurská právě podle toho svátku. Možná vám teď nabídnu film, který se jmenuje Golda, podle, je to jméno právě izraelské premiérky Goldy Meirové, která byla premiérkou právě v době Jom Kippurské války. A je to, myslím, že z letoška ten film 2023, jmenuje se Golda. Takže kdybyste se chtěli podívat na filmové stvárnění Jom Kippurské války, tak nabízím tenhle ten film. Potom se podařilo vyjednat některé mírové smlouvy v průběhu 80. let, především s Egyptem. Vlastně Izrael vrátil tu oblast Sinajského poloostrova Egyptu, vznikla mírová smlouva, Egypt nemůže mít na tom Sinajském poloostrově výraznou vojenskou přítomnost. Nicméně tento pásmo Gazy zůstalo pod správou Izraele. Izrael se v roce 2004 nebo 2005 vlastně z té Gazy stáhnul. V současné době v Gaze nežije jediný Žid. Není tam žádná zpráva v Izraele. Je to vlastně výsledek vlastně mírových dohod, takzvaných dohod z Osla, kdy v Oslu se dohodl určitý systém rozdělení vlastně těch území, protože ty arabské země, které přišly o ten západní břeh a to pásmo Gazy, tak taky vlastně zrušily občanství tomu arabskému obyvatelstvu, které se nachází na tom západním břehu a Gazy. Tady možná zmínil něco, co pravděpodobně víte, ale myslím si, že stojí za upřesnění. V Izraeli jsou 2 miliony arabských obyvatel Izraele. A to jsou plnoprávní občané Izraele. V Arabové mají vlastní politické strany, které se dostávají pravidelně do parlamentu. Dokonce v té předchozí vládě arabská strana byla součástí vládní koalice. Stejně tak Arabové mají přístup do všech oblastí veřejného života, jsou zcela rovnoprávní občané státu Izrael. Takže třeba v Izraeli nastala situace, že arabský soudce nejvyššího soudu odsoudil bývalého premiéra Olmerta za korupci do vězení. Jeden z takových těch častých výroků proti Izraeli, že to je apartheidní stát, ale je potřeba říct, že ty 2 miliony arabských obyvatel v žádném případě nežijou v žádné podobě apartheidu. To prostě jenom není pravda. Ta část, o které ta konfliktní část, o které se mluví, tak je především ten západní břeh Jordánu. To je taková ta oblast uprostřed. Tady, když se podíváte na tu mapu z roku 49, tak to měl být ten vlastně arabský stát. A Izrael to dobil v roce 67. A ta hranice toho oblasti, tomu se říká zelená linie z roku 67. A když se vrátíme o krok zpátky, tak ta zelená linie jde jako skutečně uprostřed ulic hlavního města Izraele. Ta situace je jako dost komplikovaná. Vlastně kdokoliv, že je na druhé straně té zelené hranice z toho roku 67, tak je nazýván osadníkem. Takže když byste žili v 67. ten stát dobil tu druhou stranu ulice, udělal z toho hlavní, rozšířil to jako hlavní město, byste se nastěhovali do toho domu na druhé straně ulice, a byli byste nazvaní osadníky. Tady je, myslím si, velké jako neporozumění toho, kdo to je osadník a co se děje, ale k tomu se možná ještě dostaneme. Vlastně ten stav se dostal k tomu, že
Nejdřív teda byla mírová smlouva s Egyptem, potom byla mírová smlouva s Jordánskem a 90. léta 20. století byla takový optimistický, bylo takové optimistické období, kdy se zdálo, že se podaří dohodnout vlastně ten vznik toho palestinského státu. Součástí toho bylo, že Izrael se zcela stáhne z Gazy, Gazu nebude nijak kontrolovat, a což se stalo v roce 2004, myslím, možná 2005, nejsem si jistý. A ten západní břeh, který je velice spletitým způsobem propletený, židovská populace a arabská populace, a mě teda osobně, já jsem teda samozřejmě zaujatý v té diskuzi a naprosto to přiznávám. Já jsem člověk, který má rád Izrael a podporuje myšlenku existence státu Izrael a považuji ho za velice blízký stát pro sebe osobně. To přiznávám, mluvím tady z této pozice. Tak co mi třeba přijde vlastně šokující, je, že ten nárok té palestinské strany je, že ten arabský stát musí být zcela bez Židů. Tam nesmí zůstat žádní Židé, tam nesmí zůstat. Jako to samo o sobě mi přijde jako nárok, který je velmi problematický. Ten samotný základ toho, ne že chceme určité jako oblasti a tam budeme žít společně a budou tam židovští obyvatelé Palestiny a arabští obyvatelé Palestiny, tak jak je to v Izraeli, kde jsou arabští obyvatelé Izraela a židovští. Ale ten stát musí být bez Židů. To je jako dost, mi přijde, šokující věc. Nicméně v těch 90. letech se dohodlo, že to, ten západní břeh se rozdělí na tři oblasti, takzvané ABC. Oblast A je zcela naprosto pod správou palestinské samosprávy. Oblast B je pod správou palestinské samosprávy, ale bezpečnostní kontrolou Izraele. A oblast C je pod správou Izraele a bezpečnostní kontrolou Izraele. Typicky ta oblast C jsou právě židovské sídliště a různé osady. Vlastně po dobytí té oblasti Izrael začal, některé vlády v Izraeli začaly podporovat tzv. Osadnické usídlení. A jsou vlastně dva typy jako těch osad. Jedno jsou jako městské části, třeba městské čtvrti Jeruzaléma. A to jsou osady, jako kdybychom tady seděli a takhle si koukali přes ulici. To není žádná prostě osada někde, to je jako součást toho města. A pak jsou jako osady, které jsou na různých kopcích a tak dále. Ta původní myšlenka byla, že to zlepší bezpečnost vlastně toho židovského státu. Vznikl z toho velice problematický fenomén, který na té izraelské straně je takovým největším problémem a největší zátěží toho, že především náboženští extrémisté se nachází v různých takových na vrcholku kopce a různě terorizují svoje palestinské sousedy. A to je problém, tady si myslím, že je právě ten okamžik, kdy je na místě ta legitimní kritika některých fenoménů, některých věcí, které se dějou v Izraeli, ale je potřeba říct, že těch problematických osad, mluvíme o možná jako tisícovkách nebo nižších desítkách tisíc lidí, kteří žijí rozptýlení po takových různých místech a vlastně působí problémy všem. Možná jako zdůrazním teda, že to jsou extremisté ze strany Izraele. Ano. Někteří z nich. Jako, protože podle takového jako nejčastěji používaného termínu Izrael má asi nevím, 500 000 osadníků. Ale z nich jako možná třeba 450 tisíc lidí žije ve skutečnosti v městských čtvrtích Jeruzaléma, ale žijí za tu zelenou hranicí. To znamená, že to město nějak jako rozšířilo, vlastně jste v Jeruzalémě, tak jedete městskou linkou autobusu, jedete z jedné čtvrtí do druhé a jedna čtvrtě
na té části, která byla před zelenou linií v 60. a druhá je zatím. A zase chtít po Izraeli, aby evakuoval čtvrtě svého hlavního města, aby nebyl jediný osadník, je nemožná. To nejsou v žádném případě žádní extrémisté, to jsou prostě běžní občané státu Izrael, kteří žijí za nějakou jako líní něčeho. Vlastně v průběhu začátku 2004-2005 a tak dále, vůbec od začátku 21. století ze strany Izraele proběhlo několik nabídek, že Izrael se tady toho problému chce zbavit. Většinový Izrael nechce válčit. Pokud byste žili v Izraeli, tak byste viděli, že izraelská mládež nechce trávit 3 roky v armádě, nechce pobíhat se samopalem na zádech, jezdit tankem. Pardon, tady možná řeknu, možná to taky víte, ale že vlastně v Izraeli je stále povinná vojenská služba. Kluci, muži chodí na vojnu 3 roky, ale ta povinná služba vojenská je i pro dívky, které chodí na vojnu 2 roky, tuším. Je to tak. A nejenom, že takhle slouží tohleto část, ale potom vlastně chodí každý rok na jako záložnické cvičení. Záleží podle té profese, kterou získají v té armádě. A třeba v té současné, ta izraelská armáda stojí na těch zálohách. To jsou prostě běžní civilisté, kteří jsou povoláni ke svým jednotkám a oni skutečně jdou bojovat. To jako není, že je ta profesionální armáda a vedle toho je nějaké civilní obyvatelstvo. Ten stát musí neustále být jako připraven k boji. Nicméně, abych se vrátil k tomu tématu svižně, ze strany Izraele proběhlo několik návrhů. Takový nejvstřícnější byl od premiéra Ehuda Baraka a premiéra Olmerta, kdy nabízeli 95% území západního břehu, včetně části východního Jeruzaléma jako hlavní město palestinského státu. Tenkrát Yasser Arafat tady tu nabídku odmítnul, začala takzvaná druhá intifáda a vlastně ta, řekl bych, pozitivní doba té představy, že se to podaří vyřešit mírovou cestou a dohodou, se začala hroutit. Izrael se stáhnul z Gazy jednostranně. Jednostranně se stáhnul z Gazy v roce 2005. V 2007 v Gaze vyhrál volby, vyhrál hnutí Hamas, což je teroristické hnutí islamistické, velice tvrdé, které od začátku své existence má vyhlášenou svůj cíl zničení státu Izrael a vraždu všech Židů, ke kterým se kdy dostane. Tak v roce 2007 tady to hnutí vyhrálo volby v tom pásmu Gazy, svrhlo do té doby panující hnutí Fatah, převzalo vládu a v ten okamžik, jestli ještě už musel tu mapu jednou, v ten okamžik se stala ta věc, že Izrael na pásmo Gazy, tady na ten kousíček, uvalil blokádu. Ale asi si všimnete, že tady ze spoda pásmo Gazy taky sousedí s Egyptem. Egypt má společnou hranici s pásmou Gazy. 2007, když islamisté z hnutí Hamas vyhráli volby, tak Egypt uvedl taky blokádu na pásmo Gazy, protože Egypt se islamistických teroristů obává asi tak podobně, jako se jich obává Izrael. Asi Hamas je takovým rozšířením hnutí, které se jmenuje Muslimské bratrstvo. A to je hnutí, které vzniklo v Egyptě, které se dlouhodobě snaží převzít vládu v Egyptě a vládnout mu podle vlastně islamistických, ne muslimských, ale islamistických pravidel. My se už pomalu dostáváme, možná se tam dostali, do té teda aktuální fáze izraelsko-palestinského konfliktu. Čas tam běží, ale přesto já bych vás poprosil jenom velmi krátce, protože několikrát tady padlo jméno Jeruzalém jako hlavní město Izraele. Oficiálně to je v tuto chvíli Tel Aviv, ale rozumím tomu, že ideově to je prostě Jeruzalém, s tím souzním, ale jestli by se právě mohlo jako
fakt ve stručnosti zmínit, proč je teda důležitý pro obě strany, jak pro ten Izrael, pro Izraelce, tak pro Palestince, že tam je něco, že tam je místo, které se nazývá Chrámová hora, kde jsou vlastně jako to nejsvatější místo v rámci Jeruzaléma. Tak jo, z toho já si neodpustím trošku polemizovat s tím Jeruzalémem. Je to, pro mě je to fascinující věc, že ten stát si zvolil svoje hlavní město a mezinárodní společnosti říká, ne, vaše hlavní město je jiné město. Je to takové, jako kdybychom se v České republice řekli, že hlavní město České republiky je Praha a mezinárodní společnosti by řeklo, je to Brno. Není to Praha. A naše ambasády budou v Brně a ne v Praze. Je to taková jako zvláštní kombinace. Samozřejmě chápu, že to je reflexe mezinárodního společenství na to, že ten statut Jeruzaléma je složitý. Jsme je třeba Spojené státy dnes už uznávají Jeruzalém jako hlavní město, město Izraele. Nicméně Jeruzalém je významné město pro tři náboženství, pro judaismus, křesťanství a islám. Židovství se k Jeruzalému vztahuje jako ke svému svatému městu. Má tím na mysli to, že v Jeruzalémě stával jeruzalémský chrám. Je to, jak jsem už zmiňoval, když půjdete do Starého města v Jeruzalémě a vidíte tzv. Zdi nářku, to je obvodová zeď vlastně toho chrámového okrsku. Ten chrám byl zničen Římany před 2000 lety. A Židé doslova každý den po dobu těch 2000 let říkají, my ten chrám znova postavíme a je to naše nejsvětější místo. Nebyl do dnešního dne, nebyl jediný den, kdyby to Židé neříkali. Zároveň, a tady, když půjdete k té západní zdi, tak to je jako zeď toho okrsku. Ten okrsek je dost rozsáhlý a jako je nad tou zdí, je taková planina, nebo ne planina, taková prostranství, kde jsou tady dnes významné místa islámu. K tomu se dostanou za chvilku. Jeruzalém je samozřejmě důležité místo pro křesťanství. V Staré město v Jeruzalémě má křesťanskou čtvrť, kde jsou významné památky na Ježíše Krista, jeho život, působení a smrt. Zároveň je Jeruzalém jedním z významných míst islámu. Není to to nejsvětější místo oproti vlastně křesťanství a judaismu. Islám považuje Jeruzalém za jedno z významných míst, kde prorok Mohamed měl projít a působit, ale vlastně ty významnější místa pro islám jsou Mekka a Medina, což jsou města v Saudské Arábii. A Jeruzalém je tady takový jako třetí významné místo, vlastně na vrcholku té pláně, kde se nacházel jeruzalemský židovský chrám, tak jsou dvě místa, je tam mešita Al-Aqsa, což je mešita prostě na okraji toho prostranství, a je tam takzvaný dom, skalní dom, děkuji, odkud se prorok Mohamed měl odrazit na svém koni do nebes při své cestě. A je to takové jako památné místo, spíš než řekl bych nějaké výrazně svaté místo islámu. Ta pláň, kde je mešita Al-Aqsa a ten skalní dom, což jsou významná místa islámu, je dodneška ve správě Jordánska. Izrael nikdy tady ten okrsek nepřevzal pod svou správu, i když to celé dobil a samozřejmě by lehce to mohl uzavřít pro muslimy, tak to Izrael nikdy neudělal. Je to dodneška součást, je to vlastně pod správou Jordánského království a zcela pod administrativou Jordánska, s tím, že Židé, izraelští Židé nemají dovolený přístup na to prostranství. Já myslím, že právě nemuslimové tam mají přístup, ale nesmí se tam modlit. Je to možné, to je takhle. Nechci úplně tvrdit 100%, ale rozhodně se tam nemůže probíhat žádná židovská modlitba, to 100%.
Dobře, tak a teď jednoduchá i zároveň velmi složitá otázka. Co se stalo 7. září roku 2023? Já jsem měl října, pardon. Já jsem říkal září. A mám napsáno října teda. Jasně, jasně. Sem října se stalo to, že teroristé z Gazy, předpokládá se, že zhruba 3000 ozbrojenců během židovského šabatu a svátku radosti z Tóry, Simchat Tóra, překvapivým způsobem překonali fyzické bariéry mezi pásmem Gazy a sousedním Izraelem, zaútočili na několik komunit a měst, několik desítek dokonce komunit a měst vlastně v sousedství a zároveň napadli mírový festival. Paradox celé té věci je v tom, že okolo té Gazy, protože Gaza je oblast, která má jednoznačně dané hranice mezinárodním společenstvím. Tam nikdo nediskutuje, kde má být hranice, ta hranice je jasně daná. A Izrael se vůbec žádným způsobem nenachází ve vlastní Gaze. Tak vlastně v okolí té Gazy, tady v tom, v té oblasti, vlastně to se nazývá jako Negev, nebo vůbec toho jižního Izraele, tak tam žijí hodně takový levicově smýšlející pro míroví lidé, často velmi liberální, a na toto obyvatelstvo ti ozbrojenci zaútočili a naprosto šokujícím, brutálním, sadistickým, nepopsatelně hrozným způsobem povraždili zhruba 1400 lidí, především z naprosté většiny civilistů, vyvraždili celé rodiny, povraždili, doslova povraždili děti před očima jejich rodičů, umučili lidi, upálili, uřezali jim končetiny, vydloubali oči. Prostě naprosto strašlivé, strašlivé události, které nepatří do lidské společnosti vůbec a do civilizované lidské společnosti naprosto. A odvlekli zhruba 250-230, že se ani přesně neví, lidí po rukojmí do pásma Gazy. Izrael očividně zanedbal svoji bezpečnost, nechal se překvapit. Těch selhání na straně Izraele byla řada, ale myslím si, že je potřeba se vrátit vlastně zpátky k tomu, že Izrael na několik hodin nebyl dostatečně vojensky přítomen v oblasti sousedící s Gazou. Během těch několika hodin, co Izrael nebyl vojensky dostatečně přítomen, tak došlo k masové vraždě obyvatelstva tím nejhorším, nejbrutálnějším způsobem. A to je naprosto šokující a Izrael se musí bránit a Izrael musí zničit hnutí Hamas. Nemá na výběr, musí se postarat o svou bezpečnost. A teď samozřejmě do toho vstupuje ta otázka, jestli to dělá přiměřeně. Jestli se dostatečně stará o to, aby nebylo mnoho civilních obětí v té vojenské odpovědi a tak dále. A jsem rád, že vlastně Česká republika je jedním z nejsilnějších hlasů, které zaznívají, říkají, ano, ta odpovědnost, primární odpovědnost za celý ten konflikt, který se teď odehrává, je na straně Hamasu. A Hamas se schovává v nemocnicích, ve školách, mezi civilním obyvatelstvem a využívá to civilní obyvatelstvo, zneužívá vlastně tu Gazu ve svůj prospěch a jeho jediným a jasně vyřčeným cílem je pokračovat ve vraždách a v konfrontaci. To, co se stalo 7. října, je nejhorší vražda židovského obyvatelstva od holokaustu. Já když jsem sledoval zprávy, které přicházely o tom 7. říjnu z Izraele, snažil jsem se i poslouchat různé rozhovory a v jednom z nich se spojili s
Palestincem přímo v pásmu Gazy. A ten redaktor se snažil ho vlastně přimět k tomu, aby teda obsoudil ten teroristický útok v Hamásu ze 7. října. Což on odmítl, nebo jo, v podstatě to odmítl, ale a zároveň říkal, nemůžete tady mluvit o tom, pouze o tom 7. říjnu, to je jenom jedna kapitola celé knihy, podívejte se, co Izrael dělá předtím a podobně. Můj názor je takový, a zajímalo mě, co si o tom myslíte vy, že ve chvíli, kdy hnutí, kdy pásmo Gazy ovládá hnutí, které má oficiální cíl zničení státu Izrael, vyvraždění Izraelců, Židů, tak tam začíná ta kniha, jo, jestli mě rozumíte. Prostě, co má dělat Izrael jiného, než zablokovat Gazu, když z Gazy, v Gaze vládne někdo, kdo chce Izrael zničit, má to v oficiální doktríně. Já si myslím, že to je, jako, mě to přijde poměrně jako zřejmý a znovu bych připomněl, že to pásmo Gazy sousedí taky s Egyptem. A ta blokáda z té egyptské strany je úplně stejná. Možná jste postřehli v těch posledních týdnech to, že vlastně Egypt velice tvrdě si žádá, aby nikdo z té Gazy neodcházel na stranu Egypta. Jsou ochotni vzít nějaké zraněné, jsou ochotni pustit skrz hranici držitele dvojího občanství, ale velmi tvrdě trvají na tom, že nikdo z té Gazy nepůjde do Egypta. Má to svůj důvod. Má to svůj důvod, skutečně to hnutí je naprosto vražedné a řekl bych národní určení a právo na důstojný život ve vlastním státě se nezískává vraždou civilního obyvatelstva sousedního státu. Myslím si, že pro nás v židovských komunitách vlastně tady ta snaha říct, musíte se na to koukat v kontextu, je velice zraňující. Jak se máme koukat na vraždu v kontextu, když dětem se vydloubou oči. To prostě nemá žádný kontext, to je prostě sadistická vražda. A to je celé. Možná i na tohle to navážu, třeba, že teď hodně v Evropě i ve světě probíhají propalestinské demonstrace. Troufám si říct, že se s nimi setkáváme častěji než s těmi proizraelskými. Tak jak ty demonstrace vnímáte a co ve vás třeba vzbuzuje heslo, po mě úplně jako děsivý, from the river to the sea, Palestine will be free, to znamená od řeky k moři Palestina bude svobodná, to znamená od toho západního břehu Jordánu až po moře bude Palestina, to znamená, já si to překládám jednoduše, prostě nebude stát Izrael. Jasně, možná ještě jednou tu mapu můžeme poprosit, pomluvám se. Já myslím, že tam jsou jako, jednak to heslo teda tady bude po straně té mapy, protéká řeka Jordán. To je vlastně ta řeka a to heslo zní od řeky až k moři Palestina bude svobodná. Takže to je otázka, ono to je všechny angličtině tak jako dvojznačný. Palestine will be free, jako může znamenat svobodná, nebo taky jako bez prostě toho židovského obyvatelstva. A třeba jako v tom židovském společenství jako zní to jako Judenfrei, co používali nacisti, osvobozeno od Židů, to vlastně byla součástí vlastně toho nacistického nějaké území, kde to židovské obyvatelstvo bylo povražděno, tak se prohlásilo za osvobozené od Židů. Takže tady ta jako retorika je podle mě zcela zřetelně genocidní výzva, považuji to za nepřijatelný heslo. A myslím si zase znova, že právo na důstojný život národní a státní sebeurčení se nezískává vraždou sousedního obyvatelstva. Takže to si myslím, že je velice problematické. A co je další problematická věc, kterou vidím, je vlastně spojení určité části evropských liberálů tady s tím vlastně strašně extremistickým hnutím,
Já si to vysvětluji tak, že jako v 70. letech a vlastně do dnešní doby jsou lidi, kteří nosí triko třeba Che Guevary nebo hlásejí hesla Lenina. To je vlastně takové vyhranění se proti té západní společnosti a ty Palestinci, že vlastně symbolizují toho jako bojovníka proti té západní zkaženosti. A proto se k tomu zmílo, jako tak tomu rozumím já, že kvůli tomu se k tomu ta liberální část evropského obyvatelstva přidává. Ale přijde mi, že to je nerozumím dost. Pomalu se teda dostáváme ke konci. Možná hloupá otázka, ale může mít izraelsko-palestinský konflikt nějaký šťastný konec pro obě strany? Nebo co si třeba myslíte o dvoustátním řešení? To se trošku už nastínil. A vlastně co je potřeba k tomu, aby ten příběh měl šťastný konec? To, myslím, že kdybych to jako věděl úplně dobře, tak by mě pozval ještě na debatu někam jinam. Ale myslím si, že to může a má mít šťastný konec a že to dvoustátní řešení je jako jediný řešení, kterému se časem dospěje. Já myslím, že tomu konfliktu by hodně prospělo, kdyby se mu trošku méně dával prostor a nedělalo se z toho konfliktu, teď je ta velice aktuální jako akutní fáze, ale celkově prostě izraelský osadník spálí olivový strom a je z toho titulek ve všech světových novinách. Já s tím nesouhlasím, myslím si, že to je zločin, ale taky si nemyslím, že to je věc, která si zaslouží takovou pozornost. Nevím, jestli to víte, ale třeba Saúdská Arábie vede boj proti povstalcům v Jemenu a za poslední několik let tam umřelo 500 000 Arabů, kteří zemřeli v těch jako bojích, které vede Saúdská Arábie proti jemenským povstalcům. V Sýrii umřelo možná 250 000 lidí během občanské války. A také by se dalo pokračovat jako v různých zemích a neozývá se tak silná reakce na to, což je špatně. Ale pro ten vlastní konflikt Izraele s Palestinou, po Palestinci, by prospělo, kdyby to nebylo tak exponované. A zároveň to je jedna věc a druhá věc, která si myslím, že se děje a která je vlastně jedním z důvodů, proč celá ta věc toho 7. října se stala, je zbližování se Izraele s arabskými zeměmi a především se Saudskou Arábií. A vidíme, že ten mír mezi Izraelem a s arabskými zeměmi je možný. A dokonce nejenom, že je možný, ale že se docela jako blíží. A že mnohé arabské země nemají zájem na tom neustále dál pokračovat v tom konfliktu. A to si myslím, že je možná ta naděje, která z toho celého přežije. Vlastně uzavření širšího míru s arabskými sousedy, zmenšení té prominence toho sledování toho konfliktu a schopnost nalézt nějaké řešení dvoustátní, které v podstatě už je víceméně vymyšlené a je potřeba ho jenom přijmout jako realitu. A teď myslím, že nastal čas dát prostor vám. Jestli vy máte nějaké otázky na pana rabína. Já vám chci hlavně poděkovat, že jste uznali vegánstvo jako najviac košer v Izraelu, které existuje. A asi poznáte verzu Bišvek Orebdorže. A o čem se snaží, já chcela bych som podporit tuto časť. A chcela by som aj vyzvať k tomuto stravovaniu, pretože tak ako si zaslúžia viera ľudia, tak si zaslúžia viera aj ostatné zvieratá. A sú to vlastne tiež civilné obete nejakej vojny, ktorú vedú ľudia proti ostatným zvieratám. A táto vojna by tiež mala skončiť. Veganství, vegetariánství a vůbec stravování je v židovství veliká oblast. A je třeba zajímavé, že veganství je na velikém vzestupu v Izraeli. Když přijdete do Izraele, tak mnoho míst má
veganské, na mnoho místě najdete dobré veganské restaurace. Jakoby ta výhoda Izraele trošku spočívá v tom Středomoří, kdy samozřejmě vegansky se dá stravovat kdekoliv, ale v Izraeli to je takový, řekl bych, výrazně příjemný zážitek na první dobrou, protože Středozemí nabízí spoustu dobrého ovoce a zeleniny a olivového oleje a humusu a tchiny a dalších věcí, takže tam to je dobrá věc. Jinak je na vegetariánství a veganství třeba zajímavý pohled rabího Kuka, byl vrchní rabín Izraele, ten jedl maso jenom o šabatu a zbytek týdne maso nejedlo. Ale to je, myslím si, trošku jiná oblast a možná teďko není prostor to dál rozvíjet. Tak, zeptám se. Ano. Já bych se chtěla zeptat, jaká je situace Židů v západních zemích, kde jsou velký muslimský komunity? Tak určitě ten pocit je takový pocit jako zvýšeného nebezpečí, protože v Berlíně se stalo, že na židovské objekty byly namalované Davidovy hvězdy označující, kde se Židé nacházejí. Ty hesla, které slyšíme, jsou děsivá. V Paříži, v Londýně, především v Londýně, veliké demonstrace pro palestinské. Ale myslím si, že takový jako největší nápor zažívají paradoxně liberální Židé ve Spojených státech, studenti různých univerzit, kteří zažívají vyloženě na některých místech až bojkot, a ne kvůli svým názoru, ale kvůli tomu, že jsou Židé. Nevím, jestli jste mohli možná postřehnout video z Harvardu, jedné z nejvýznamnějších institucí západního univerzitního světa, kde studenti brání ve vstupu do školy židovskému studentovi, protože je Žid. Ani nic neříkám, prostě jenom Žid, který jde do školy, a mu brání ve vstupu. Nebo se strhávají ty plakáty s těmi portréty těch unesených, s tím, že to je sionistická propaganda. Přičemž já myslím, že to, aby se vrátil rukojmí ze zajetí islamistů v Gaze, by mělo být něco, na čem se všichni shodnou, ať jsou pro Palestinu jako samostatný stát, nebo si myslí něco jiného, tak přijde tak jako obecně lidský jako cíl. Takže to si myslím, že je veliký šok pro tu židovskou liberální společnost ve Spojených státech, a zvlášť proto, že se třeba proti Židům ve Spojených státech obrátili třeba organizace Black Lives Matter. Toho 7. října jedna ze způsobů, jakým se dostávali ty teroristé do Izraele, bylo, že přeletěli tu hranici hlídanou na Rogalech. A v Chicagu si frakce BLM, Black Lives Matter, dali takové logo toho BLM, a k tomu bylo připojené Rogalo s palestinskou vlajkou, a že tedy konečně je ten boj za tu svobodu nastal. A to pro mnoho Židů v Americe šíří je velice jako bolestivá věc, protože židovské organizace lidskoprávní dlouho podporovaly právě práva menšin ve Spojených státech, práva sexuálních menšin, celou tu genderovou tématiku nesli, LGBTQ+ komunitu podporovali, a vlastně tato velice liberální část společnosti se najednou proti Židům obrací ve spojení jako s vrahama Židů. A je to jako šokující. Takže mnoho západních liberálních Židů se vlastně cítí jako opuštěno a zrazeno. Čím je to dáno? Tak já myslím, že jsme tady tu teďkon, myslíte, čím je dáno ten fenomen
No, ne, já si myslím, že to, já jsem to zmiňoval, já si myslím, že je to jako pomílená identifikace s bojovníkem. Ono to teda už od francouzské revoluce, ten pocit toho jako ušlechtilý divoch. Myslím, že to bylo Rousseau nebo jeden z těch francouzských myslitelů. Vlastně ta představa nás liberálů západních, nebo západních liberálů, že ta naše společnost je prohnilá a nespravedlivá, nevím, třeba vykořišťuje nebo prostě něco jiného, a že je potřeba proti tomu bojovat a vlastně to spojení s tím jako idealizovaným bojovníkem, který jako vystupuje proti té západní společnosti. Zase zmíním toho Che Guevaru. Do dneška prostě svobodomyslní lidé, kteří jsou pro liberalizaci všeho, tak nosí tričko se Che Guevarou. Kdo byl Che Guevara? Che Guevara byl levicový gerilový vrah, který vystupoval proti západní společnosti, a kdyby bylo víc takových Che Guevarů, tak ten západ byl zničený. Takže já si myslím, že to jako není nový fenomén. Já si myslím, že to je fenomén, který se jako vrací. Nebo vůbec jako třeba Sartreho fascinace Sovětským svazem. Společnost, která Sartre by skončil v Gulagu v Sovětském svazu, ale on byl fascinovaný vlastně tím bojem proti té západní společnosti, kterou nahlížel jako zkaženou. A myslím si, že tady se ale stalo něco, že to zašlo moc daleko. Že to zašlo moc daleko a já se považuji za celku liberálního člověka a přijde mi, že se to překročilo hranici jako unesitelnosti, smysluplnosti, ospravedlnost, nedá se to ospravedlnit, je to prostě selhání určitého proudu levicového myšlení. Myslím si, že to je jako, že proto z toho je vlastně globální problém, protože to ukazuje na hlubší jako problémy ve společnosti a do toho rezonuje antisemitismus jakožto něco, co je velice emocionálně nabitá součást toho všeho. A čas už je velmi pokročilý, ale přesto, jestli ještě máte někdo nějaký dotaz, tak ano. Tak se chtěl zeptat ohledně třeba těch teroristů, nebo tak, tak jestli jako se přidají k ním už s tou myšlenkou, že se jí chcou zbavit a těch židů, anebo jestli jako třeba někoho vezmou a natlouknou jim do hlavy něco. V tom pásmu Gazy, a na západním břehu Jordánu, to pásmo Gazy je pod správou Hamasu od roku 2007, má nějakých 16 let, a západní břeh je pod správou Fatahu, to je vlastně organizace pro osvobození Palestiny, Yasser Arafat, celá ta organizace kolem. Už zemřeli dneska Mahmud Abbas. Tak jejich školní systém je naprosto otevřeně a zřetelně proti Izraeli, proti existenci státu Izrael a od do nejmenšího věku, především v tom pásmu Gazy, probíhá naprostá indoktrinace k nenávisti vůči Izraeli. Tam jako to není, že já si to myslím a vám to tvrdím. To je jako fakt, který si může každý dohledat, je to zcela prokazatelná, naprosto mainstreamová věc. Je to něco takového jako třeba v nacistickém Německu, když se narodilo děcko ve 33. roce, tak prostě vyrůstalo v tom pojetí, že prostě takhle ta společnost je, takhle se chová, to jsou hodnoty, které má. Je to smutný. A je to, samozřejmě ten pásmo Gazy je jedna věc a západní břeh, který by měl být vlastně to jako lepší oblast, tak to má jako součást školní výuky. Teroristé, kteří zabijí Žida v Izraeli, tak jsou, mají doživotní rentu od palestinské samosprávy. A takže kromě jiného vlastně pro některé z těch teroristů je to určité řešení jako těžkých životních situací, že jeden z té rodiny jako se něco způsobí a pak dostává ta rodina jako rentu od palestinské samosprávy. A tady ten systém financování celého toho je vlastně mezinárodně placený, podporovaný
Spojenými státy a Evropskou unii, kteří mají rozvojovou pomoc. Oni se snaží pomáhat v rámci rozvojové pomoci budovat školský systém a zdravotní systém, což je velice důležité. Je to dobře, že to dělají, ale nejsou schopní si ohlídat tyhle ty jako projevy. A třeba jako mnoho let už se řeší, že by Evropská unie mohla třeba přestat platit učebnice palestinské samosprávy, pokud se tam budou dále nacházet výzvy ke zničení Izraela. Je to přijde jako absurdita, ale je to tak. Nejenom mám.